poprosil o slovo malíře, kterého bych nemusel představovat, pana Vladimíra Komárka. Ale mohl, když jsem zhubnul. Takže se mi líbilo to, co můj přítel. Ani se mi nezdám. O 30 kilo, prosím. O 3 kilo. To je totiž spolužák. To je spolužák mě totiž. No a jsem pustíme. Ano, ano, to je totiž sestra, která mě opatrovala a přendávala z postele na postel. Tam musí být. Ukaž, jak vypadá ta holka. Tamhle tak vypadá. To se vám obdivuje. Ale já, abych důstojný, protože zahajování je záležitost důstojná, tak abych něco řekl Kestnerovi, takže s Karlem, co říkal, je pravda, že Kestner je štenice, která mě přirostla k srdci. Kestner je člověk, který ho těžko z kvartíru vyhazujete. A furt je na mě namířený a já se až strašně divím, co mu z toho vyleze, protože já pak na ten svůj ksicht práce koukám. I když vám řeknu, není nic ošklivějšího, než se vidět, ale pokud jsem oblečený, když mě jednou fotografovali, totiž když jsem se viděl v Nobel polském hotelu, kde mají zrcadlo až na to, já jsem se měl koupat, že doma nemáme teplou vodu, tak jsem se divil, co to přede mnou stojí, a já, to jsem byl já. Já si tak mohl naroučit. No, a jestli to je vůbec možný, protože jsem přesvědčený, že ten chlap, co dělal tu věstojnickou venuši, musel mě znát. Ale teď, abych se vrátil ke Kestnerovi, i když chtěl bych říct, že můj přítel mému srdci velmi blízký, a sice Dvořák, české kultury Hořák, mě tak pronásleduje, že když mám někdy něco říct, tak vždycky se tam objeví. Jednak to považuji za čest a jednak mám komplexy, protože chytrý věci říkal vždycky jenom Dvořák. Tak jsem strašně rád, že tě vidím a chtěl bych se teda tak vydržet jako ty člověk. No a co se Kestnera týče, víte, to jsou ti lidi, kteří dělají dějiny a kteří za to nic nemají. To znamená, že on tady zachová něco, co nás přežije, co je velmi důležitý, a pak to končí tím, že se i zapomene, že se to jmenovalo Kestner. No ale máš toho von hlavně, to je důležitý. Ty taky máš toho hlavně ty. No ten, dobře jo, no, ten dobře. Je důležitý. Já si myslím, že on teda z toho má daleko méně než já z toho mám víc. Tak protože bychom to říkání jako tak prolomili spíš jako takový dialog, tak bude velmi slušné, když zakončím, protože nejkrásnější projev je projev krásný, kdy člověk už nemusí stát v tom bedre a může jít domů a říct, na výstavě Kestnerovi jsem byl. Slibuju Kestnerovi, přijel jsem až z hor, v Opičích, čili z Krkonoš, ale že až bude vystavovat i kdekoliv jinde, zase přijdu a třeba vymyslím něco inteligentního a inteligentním způsobem mu zahovořím. Chtěl bych, aby ho nebolili zadní nohy, aby se svým fotoaparátem chodil nadále a fotografoval všechny možné kulturní pracovníky, protože je to záslužné. A vývojka stojí peníze, pozitivní taky, no ale co se dá dělat? Prostě přeju mu slušný důchod, aby si mohl zaplatit to, co na nás dělá velkou radost a velký dojem. Děkuji vám, že jste v takové hojnosti přišli. A těším se na další a další výstavy Kestnerovy, protože tyhle chcípáci tak brzo nemůžou. Takže tím bych zakončil svůj slavný projev a předal slovo panu vedoucímu. Já děkuju. A než Věra Martinová zakončí písničkou...